je právě 15.4. roku 2163. Johnny McLeod provádí záznam do lodního deníku záchranného modulu Arctis společnosti Tyvek. Doba strávená ve stázové komoře 40 let. Všechny kontrolní testy proběhly v pořádku. Plán letu na následující 2 roky beze změny. Všichni spí, nic se neděje, stále čekáme. Dal bych si další vločky, ale s původními zásobami musíme šetřit. Co se dá dělat? Konec záznamu.